Modrobílá kombinace představuje sázku na jistotu, a to i přesto, že se jedná o moderní variantu zdobení perníčků a nikoli o tradiční techniku. Modré potravinářské barvivo je totiž poměrně moderním vynálezem. Při zdobení modrobílých perníčků osobně nejvíce čerpám z českých a slovenských modrotiskových vzorů, nicméně hrdličky, které vidíte na tomto perníčku, jsou převzaté z maďarské tvorby, která je pro změnu mojí inspirací pro barevné lidové motivy. Pokud se pustíte do těchto perníčků, připravte se na 2 hlavní výzvy. Jedna je jasná, nakreslit hrdličkový vzor, a druhá výzva je trochu temperamentnějšího charakteru a souvisí s modrým podkladem. Problémy s barevnou polevou řeší všechny perníkářky a tvůrci sušenek, a přestože existuje spousta triků, jak předejít obarvení světlého zdobení, ne vždycky se to podaří. Navíc, pokud se rozhodnete pro zdobení bílkovou polevou tak jako já, tak se riziko obarvení trochu zvýší. Je to z toho důvodu, že prášková poleva obsahuje bělené částice, které méně nasávají okolní barvu. Pokud se vám bílé zdobení přeci jen obarví, tak nezoufejte, tento vzor totiž vypadá stejně dobře i v melírované variantě. Nicméně drobné nedostatky lze případně opravit přetřením rozředěnou polevou a štětečkem. Obarvení polevy můžete rovněž předejít použitím menšího množství barviva v polevě, o trochu sytějších odstínů polevy docílíte například připravením polevy den před zdobením. U částí, u kterých opravdu záleží na tom, aby zůstaly bílé, jako například mřížková krajka, se snažím vždy nechat malou mezeru mezi bílou polevou a barevnou plochou. Díky této mezeře nedojde k přenosu barvy. Většina hrdličkového vzoru je tvořená z teček, vytažených pomocí špendlíku do požadovaných tvarů. Špendlík sice není v tomto případě nutností a vzor můžete tvarovat i pomocí zdobící špičky, ale pomocí špendlíku docílíte přesnějších tvarů. A jelikož je u tohoto vzoru důležitá symetričnost, doporučuji si před zdobením vzor naznačit pomocí potravinářské tužky nebo špendlíku.